Začneš angličák. Jo, Tomáš Šlajs, workout 26.2 a 3, Bohemia Throwdown 2026, 15 pullers, 20, 15 pullers, 50 kilo. Tak já zatím ještě nemačkej nic. Pak Dám mačkej štart, tady ono to samo začne. start. Ne, Countdown. ještě nemačkej. Tak to môžem byť? Tak to môžem byť. Aby tam musí to vidět celý. Si tam celej. Aj ty natáčaš, nie? Počneme ve 25. Když to uložíš, to věc. No. A nebudeme sa prekrikovať my dvaja? Ty si budeš tam kričať. Oznámuju vlastnou chvílo. 25-50 to zmačkneš. OK. A když to zmačkneš později, tak se řík podle toho. Ideš si tam aj pridávať váhu, Tome? Ideš si tam pridávať váhu? Nie. Nevadí ti v pozadí? Neprekáži v pozadí. Sedem, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideš. Jeden. Jeden snatch. 2. Dvakrát snatch, poď. 2. Super, 3. 3krát, super. 2. 3. 3krát snatch. 3. Super, 4 angličáky, poď. 1, 2, 3, 4. Dobre, dobre, poď. 4krát snatch. 1, 2, 3, 4. Super. 5krát angličák.
Jeden. Poď, poď. 2. 3. Super. 4. 5. 5-krát snatch. Poď, poď. 1. Super. 2. 3. 4. 5. 6-krát angličák. Poď. 6. 1. 2. 3. 4. Ešte 2. 5. 6. Super. Ideš 6-krát snatch. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Výborne. Ideme 7 angličákov. 1. Poď, poď. 2. 3. 4. 5. Poď, poď, neprestávaj. 6. 7. Poď. Najdeme 7-krát snatch. Poď, ideš super. Poď, poď, 1. 2, super, poď. 3, tak. 4. 5. 6. Ešte 1, poď. Poď, poď. 7, super. 8-krát angličák, 1, poď. 2, nezastavuj. 3. 4. Poď, vstavaj. 5. 6. 7. Ešte 1. Poď, poď. 8. Super. Teraz bol 8. Teraz. Nie, ja som ti dobre počítala. 1. Áno. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ešte 1. 8. Super. 9 angličákov. 1. 2. 3. Poď, poď, poď. 4. 5. 6. 7. 8. Teraz. Teraz ideš 9. Nepreskoč. Ja ti to dobre počítam. 1, 2, 3, 4. Poď, poď.
Nádych, výdych, ideš. Päť. 6. 7. 8. 9. Super. 10 angličákov. 1. Druhý. Tretí. Čtvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmý. Poď, poď. 8. 9. 10. Super, poď, poď, poď. Môžem to stopnúť? Dva. 3. 4. Poď, poď. 5. Máš polovicu. Ešte 5, poď. Sústreď sa. A posledný. Super. Stopla som to. Poď. Já jsem dělal devítky. Šel jsem po kamery,
11:18. Poď. Super. A ideš. Perfektné. Dýchaj, dobre. Quindi ti direi, però come cambiare? 12:10. No, 12:33. Poď. 12:50. Super. čas. 13:10. Metti di vediamo la vedere. Minuto passato, va. No? 13:50. Poď. A ideš. Dobre, super. Sústreď sa, spevni sa, dobre. 14:25. Vypnuto? Ne. Nevypínej, no. 5, 10, 15, 15. To už je 8, to nevadí, nemusíme. No, dobrý.